Ahoj, zdraví vás King od čtvrtého dílu ze série Na Mars 2150. Tenhle ten čtvrtý díl je odlišný tím, že ty první tři díly byly odehrané v jeden den, a to konkrétně 12. května, dneska máme 13. Já už jsem se tam zmiňoval minule, že mám takový z toho divný pocit a teďka s tím odstupem času vlastně, kdy jsem ráno pil kafíčko a přemýšlel jsem nad tím, tak opravdu mě to připadá hrozně takový zjednodušený tím, jak člověk byl zvyklý prostě na ten mráz. Je to takový zvláštní, je to hezky udělaný, ale uvidíme, no, furt je to takový, mi to připadá, uvidíme, až to se bude dít na tom jihu nebo na těch pláních, kde je ten písek, uvidíme. Nebudeme předjímat a teďka vyrážíme směr Jalovisko dneska. No, jsme zpátky. Pěkně, kanapíčko tady zůstalo. Já nemám nářadí, abych ho složil, blbec. No, tak ho tady nechám. No, snad zmizí. Tak, jednu věc si vyzkoušet, protože se mi stahoval mod. Mělo by jít na sebe. Jo, to jsou ale stopovky, aha, takže to je co jiného. Tak to nevyzkouším. Měly být na sebe vystakovat víc nábojů. Jinak nevím, jestli to bylo patrný tím, jak jsem se odpojoval, ale vlastně ty první tři díly byly z jednoho hracího dne, protože to jsem vlastně jel hnedka v neděli 24 hodin po spuštění serveru. A teďka začínám druhý den hrací. A protože jsem měl čas nad tím přemýšlet, že jo, jako další dobu, například dneska ráno u kávy, tak opravdu ta mapa, takhle to prostředí, hezky udělaný všechno, ale tím, jak prostě člověk se naučil za ty... A pozor! Tady jsou zemětřesení. Ukaž kalhoty, neposral se z toho, ne. Tak to teda čumím. Teď jsem úplně ztratil niť. Jo, takhle, že to je hezky udělaný tím, jak člověk vlastně prakticky už třetí rok byl zvyklý na ten namals v té krutý zimě. A my máme posed. Já bych potřeboval najít vestu. To by mě udělalo velikou radost. Teďka jdeme do toho jaloviska, tam je to jasný, ale já nechci jít tady do té zemědělské části, já chci jít do té severní obytný, tady je zase nějaká skřínka. Oj, cirkulárka, no ty vole, tak na to jsem tady hodně zvědavej. Říkám, já tohle to mám opravdu jako prázdninový hraní, to znamená žádný stres, žádná honička, všechno v klídku, v pohodě. Takže se na to připravte. Tady bych si rád jenom prošel tu vrátnici, jestli tam nebudou nějaký patrony. Tady v těch budovách většinou bývají hadry. Nevím, možná tady najdu nějaký jiný věci, ale nechce se mi to procházet. Chci si někde najít zázemí, abych se mu začít sbírat a hromadit věci. Takže potřebuju co nejrychleji proběhnout ten sever, trošku se na něj podívat, seznámit se s ním. Tamhle už je zombík, tady kousek v podstatě pumpa, vodu zatím nepotřebujeme. Tak, budeme tady mít policejní bunda. 30 slotů košile, já budu muset trošičku vymýšlet s těma hadrama, protože teďka nejde o izolaci, ale jde o sloty. A nízká izolace, to mě asi tady bude vyhovovat. Takže moment. Zbavíme se i šitíčka tím pádem. Máme nějaká dýmovnice, jinak tady vidím velký kulový. Ale ta policajná bunda by vůbec nemusela být špatná. A jinak jsem se rozhodl, že teda tady nebudu řešit klacky, že prostě... Že... Teďka jsem se zamyslel, se omlouvám, že budu vlastně sbírat hadry, protože co vím od kluků, tak 6 hadrů, koncem jsem to Janko psal i do komentáře, že na 6 hadrech se dá obstarat úplně všechno. A zatím, no zase zemětřesení.
Já jsem se neptal nějaký zvláštnosti tady toho serveru. Nevím, jestli to je předvěst něčeho horšího, jestli přijde ta klimatická bouře. No, nevědomost, no, musím se seznámit s prostředím, nedá se nic dělat. Hadry, jdeme vodům dál, ať se nezdržujeme, ať něco uděláme. Jsem koukne si náhodou, tady něco nebude v té trávě schovanýho. Tak, teď to tady oběhneme zvenčí, uděláme takový menší oblouček. Já se chci dostat až tamhle za ty budovy. Mě zajímalo, jestli tady třeba vůbec bude pršet. Já jsem se vlastně ani jsem neslyšel nic o dešti. Zatím já mám nádherný počasí. Vím, že jednou jsem se vlastně odpojoval před elektromagnetickou bouří a jsme se moc blízko, nebo je tam pod... Je to stejně zajímavé, jak jsou ty stromy jinak, jak to člověka mate, než jak byl zvyklý. A pozor. To je suchý, nebo to je voda? Vyschlý to je. Aha. Přitom tady, jak ten porosten je hustší, tak není ta viditelnost, tamhle je kopec, jasný, tam je ta anténa, tam bychom se mohli taky podívat. No, počkejte, nejdřív se podíváme do těch baráčků, tam to budu muset vzít hodně na nůž. A už jsme tady u nich. Musím dávat bacha tady. Slyším. Kde jste? Bych se nejdřív radši rozkoukal někde v baráku. Lunchmeetek, ten si pak vezmu. Já tady jenom si projdu barák, jak jsou zavřený, nejsou zavřený dveře. Aha! Střílet se mi nechce teda, šitíčko další. Myslíš, tady někde pod oknem? Lovecká bunda, no, ještě dobrá izolace. To. Nic u sebe nemá. Tak se to v klidu projdem. Zavři za sebou, vole. Lovecká bunda 42, ale střední izolace, když to zašiju, 42 slotů, to je strašně lákavá nabídka, doufám, že se tady nebudu přehřívat. No, musím to odzkoušet. Pokus omyl. Šitíček máme dost, takže můžu spravovat jak vzteklej. Mě teďka jde vyloženě o sloty. Nepoškozená nejlepší izolace, zhruba 3 kg, to je kolik má tohle. Zhruba 5 kg policejní. Tak to. Dobře. Uvidíme, jestli se budeme přehřívat nebo ne. To bych velmi, velmi nerad. Tady do té pistole nemám náboje, tady mám myslím jenom dva, mám to skoro zničené. Zprava to nebudu, dokud to najdu do toho patrony, nebudu do toho investovat. Budu opravovat to, do čeho budu mít střelivo nebo zásobníky. Tak. Tady malinko mě vadí, že třeba tady není udělaný, že když si zavřu tyhle ty hadry, všechny, nechám si jenom jedno a budu klikat, že se mi to neukládá do těch otevřených, ale se mi to furt nesmyslně hází tam, kam já nechci. Já jsem říkal, že chci taky dodělat ten stejkový nůž. Tady z toho si uděláme ze všeho hadry. No a jinak říkám, mi to tady připadá takový, já jsem to nedořekl, jsem to vlastně nakousl jakoby nenápadně na začátku, mně to všechno připadá takový, tady jakoby takový pohodička, takový klidíček. To jsem právě mluvil o té elektromagnetické bouři, vím, že říkali kluci, že když jsem se odpojil potom, že byla i písečná, ta svinská, zase jsem to udělal blbě. Zase máme pytlovinu, no tu tady nechám ležet, já ji nechci. A těch hadrů už budeme mít požehnaně. Tak,
Co je tohle teploměr? Já s to udělám, jak jsem zvyklý, já se s tím vůbec nebudu párat. Já prostě to už je takový naučený, mě to vůbec nedá. Tady prostě tohle otevřem, tady do toho mrskneme šup, tady mrskneme dva hadry, umístíme, teď by to mělo zapálit se, zapálíme. Dva hadříky necháme hořet, tak to budeme dělat teda takhle, musíme si zvyknout na jinou techniku. Teploměr tam hodím, co mám u sebe ještě na spálení. Tu pytlovinu jsem tam nechal ležet, tak ji seberu, ať tady po mně nezůstane bordel. Lano vyhodím, tahám ho úplně zbytečně, zbavím se těch klacků, ať to netahám, uděláme radikální tady úklid, ale neuvěřitelně radikální. Hoří to. Co tady máme dalšího? Těch šičíček mám tři zadky, jedno vyhodíme. Máme tady něco ještě v tom. Lunch meat, ten si vezmeme, teď jsem chtěl říct, ten si rozmrazíme. To je hrůza, co? Ten si rozmrazíme. Šup, dej to tam. Lunch meat zbaštíme. Šup, najez se. A máme uklizíno. Můžeme jí vodům dát, tady se nám kolem nás naspawnovalo docela zombíků. Uvidíme. Doufám, že tady najdu něco na přenášení vody. To je pro mě alfa omega všeho. Ještě něco chci vyhodit. Jasně, to bude rána. Pryč, ať nás to nezraní. Bum. Když uklízet, tak pořádně. Nemám rád bordel. Tak, všechno. Jdeme vodům dál. Ajaj, tam nám běhá děvče. Já pak tu hudbu asi vypnu, no to přece není dobrý, si to začíná, kdy chce. Zase zmizela, to se mi už jednou stalo. Že zmizeli do... Jajajajaj, ty vole, tak tohle to nebylo dobrý. Ty jsi mi sem naběh, frajere. Jo, já krvácím. A to pozor, to bude docela zajímavý, protože já nemám u vás. Nebo mám? Mám, ale nemám dezinfikované. Jo, tak to bude zajímavý. Takže hledat dezinfekci ještě. No, pěkně tady koukáš. No, tak. Uvidíme, půjde to přes ty dveře. Nepůjde. Jak jsme na tom s nožem, nepoškozený. Trošku to zrychlíme, jo? Budeme trošku akčnější. Uvidíme, jestli jsme se nakazili. Potřebuji nějakou dezinfekci najít, aby si ten obvaz vylepšil. Zase kompas nechci teďka, flašku nechci, zase tady slyším zombíky. Pohnem se o barák dál. Takhle do toho půjdeme, vezmu to pěkně. Ajaj, už mě zblízknul. A pojď. Já to takhle nechám v klidu po jednom. Ale papu. Aha. Tak já si to tady, a já nemám nad čím střídat. Ale počkejte, já mám tohle. To mám v nepoškozeném stavu, jak si trošku zastřílíme. Do toho mám pár nábojů. No, mám si vybrat teda blbý místo na tu střelbu. Půjdu do jiného baráku, já to tady projdu. Barva ve spreji, super šaty, pánvička, vitamínu, těch máme tři zadky. Balíček semen, zatím nepotřebuju semínka. Krekry, no dobrá, čekajte, já se dám na trojku. Krekry, dobře, spapáme.
Vypadá to, že jsme se naštěstí nenakazili, z vitamínu mám 3 zadky. Nalejte se toho, jsem si, to bych dokonce přehlídl, no to si děláte srandu. No ještě, že tak? To jsem si vůbec nevšiml. I s tlumičem, jestli jsem viděl dobře. No jasně. No jasně, je, krásný. Dobře. Tak zase dáme tady. Mám toho nějaký to si jenom takhle zobnem pro jistotu. No, odhodíme to a tohle dobaštíme. No. Pěkně nám to papáš, naplň se hezky. Studnu tady nemáme, tu máme, ta je ta v té zóně, kam já nechci jít. Máme zombík. Tam v tom baráku jsme byli, tak to proběhneme tady do toho, tady je ženská. Ježišmarja, tady je ten plot nalepený přímo na to, pojď za mnou, holka. Dobře, doufám, že tady jsou zavřený dveře, jsou. Já si tady ještě hodím tu... Jo, ona nebyla s tlumičem, proč já jsem si myslel, že je s tlumičem. Takže to je jedno, takže to stejně půjdu na potichu. Tady je další. 357. 357 máme a tady máme na 357 tohle, takže to odpáskujeme. Ano. A vezmeme si tohle do ruky, to napáskujeme. Máme 5 rán, ale nechce se mi, protože kolik já těch 357, to je všechno. To mám pro případ nejvyšší obrany, kdyby náhodou něco. A zabírá to místa 3 zadky, ale já tady mám vlastně teďka 2 stejné zbraně, že jo. Úplně zbytečně. Jasně. Tady se vezmu z toho jenom zásobník a pozor, tam to musím někam dát. Tam se zabírá 8 slotů, tahle ta svině, že jo. OK. Tohle se vezmu do ruky, vytáhnem zásobník. Pak někde zlikvidujem. Mám tady v tom pěkný bordel, tady máme další zásobník téhle zbraně. No ty 380 by se mě hodily, no. To zatím nechám tak, co s tím pouzdrem. Toto pouzdro zabírá 6 slotů, jak jinak. To budeme řešit, až budeme mít pásek. Pásek bych potřeboval, je tady něco, tady zase není nic. Pozor, ženská je zase tady. Bombéru nic není. Tady to je se zaplotem. Ajajajajaj, počkej, frajere. Víme o sobě, nevíme, víš o mě? Zkusím to, no. Ježiš, pada. Nevím, co jsem udělal, ale je to dobrý. Ustáli jsme to. Nesmíme se tak dlouho zdržovat všude. Co je tohle? To? Tak, to vůbec netuším, co je teďka.
Aha, tak o tom jsem slyšel. To má být nějaká hliníková dláha na opakované použití. Hliníková dláha na opakované použití. Výborně, super. To je hezký, nedá se nic dělat tady, to je prostě zoufalý s tím místem, tady to nějak přehodíme. Nevím, jestli to budu potřebovat, nebudu to potřebovat, tady jsem někde, jo, tadyhle. Tak, tady jsme úplně narvaný, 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 všechno narvaný, to je vždycky zoufalý ten začátek je s tím místem, to je nevšak, člověku je vyhodit jakoukoliv zbraň líto, protože neví, co najde, že jo? To je většinou, když něco vyhodíte, tak to zrovna pak najdete. A já potřebuju někde 4 ucelené sloty. Tady to mám jak do Tetrisu, Elko. Tady mám med, tak to tady rozhodíme takhle. Ten stejkový nůž budu muset dodělat, taky dorazit. Tohle schovej. A vem si do ruky ten stejkáč, ten zničíme a tohle někde zlikvidujeme. Jdem. Bajonet nechci. Nějaký podezřelý klid, tečka. Já se chci hnout do malý Vorkuty, ještě dneska se chci pohnout. Tady to chci jenom projít zase svetr, nechci hadry dělat, nebudeme. Další pistolka, bez zásobníku, bez ničeho, na 45, já ani nevím, jestli 45 mám. Nemám ani, takže je to dobrý. Jo, tady máme otevřený den otevřených dveří. Asi víte, proč se směju. Já se z toho, pardon, zvencnu. Opravdu tohle je luxus, tak to uděláme takhle. Já nechci spírat, já chci umístit. Tadyhle umístit. Šup, tak tohle to tam všechno vyhážem. Ohniště. Já tam hodím i ten stejkáč, já budu používat normální nůž, tohle zlikvidujeme. Teď, tahle je nepoškozená, jak je to tady? To je poškozený pouzdro a pistol je taky nepoškozená, ale nemám ní zásobník, takže nazdar bazar, čau holka. Tebe si dám teda sem, tebe dám sem, to jsou mi věci. To si chci nechat, protože těch 300 mám zásobníky, že jo, k tomu, tak nebudu hloupej. Tak, to mě pobavilo. 911, počkejte, to tam to byla taky 911, že bych to teda tady aspoň vyhandloval. Jo, tak to aspoň uděláme takhle, nějak se z toho vyhrabeme. Nějakým způsobem. Takže to je jedna 911, tady je druhá, tu aspoň nemusím spravovat. Zlikvidujeme. Máme jeden zásobník, výborně. Super, takhle nějak jsem si to představoval. Můžu tady ještě vyšetřit nějaký místo? Nemůžu, tady mám vlastně ještě taky jeden obraz, na ten jsem úplně zapomněl. Tady mám náboje do brokovnice, brokovnici nemám, necháme v krabice. Pistolku dáme sem. Ten hadr dáme takhle pod to, aby jsme věděli, kolik máme volných slotů, zbytek je narvaný. Ještě se tady něco dá sebrat v tomhle baráku. Tohle můžeme sebrat. To je všechno. Abych si měl udělat z toho zase hadry, že jo? Protože teď použijeme hadry, jak to uděláme z toho hadry. Co je? A se nám na chviličku zasek. Kam ty, co já? Dělal hadry a neudělal je nakonec. Já teď už je máme, takže hadry si dáme na další oheň. Aha. Tak to zapálíme. A necháme to tady zlikvidovat. A půjdeme o barák dál. No, tak, co
máme dalšího venku. Tam ten červený domek, můžeme se do něj podívat, tam toho moc na hledání není, tam jenom nahoře něco se můžeme kouknout, kde se tam nenajdeme. Další pistolka a zase jiná, 9x19, to už myslím mám. No, to jsou mi dilemata, ty. Dobře. Dobře. Na to tady prdím, co mám zase tady, adventní kalendář, k čemu je mi to dobrý, pro boha, co se dá nějak, aha. Ježišmane, máme tady Vánoce, jo. No dobře. Ojoj. A kniha, nastavení, další pistolka. Tak tohle to mě docela... To, proč taky sebereme? Nevidíme ji, taky sebereme. Další skoro zničený zásobník, ale je v tom munice, že? Lidi, za co? Soudruzi, bratři, proč tohle? Já už se omlouvám, ale fakt nevím, co k tomu dodat, to nejde takhle, jo. Já to tady nechám ležet, já už to nemám prostě kam dávat, mě už to nebaví. Zatím to přebíjet nebudu, do dalšího. Péřovce nic. Neznámá, nechci, boty, nechci, jdeme dál. Tohle je poslední barák, který uděláme, tady jsme byli, takže ještě tenhle ten a máme jalovisko hotový, to, co jsem chtěl. Tak se ukažte, co nám tady nabídnete, vážení přátelé. Stejkovej nůž, ten jsem teďka jeden likvidoval. Tablety živočišního uhlí, tak ty ještě nemám. A začíná to být zajímavý. No to jsou ty pitomí pistole, no. Ještě tu malou sekerku tady tahám, mám velkou. Tý velký se pak chci zbavit. A dá se jim dělat vánoční lucerna. Tak opravdu, tady se nám někdo malinko zbláznil, semínka, někde nic tu nic. Co to, jo, tam jsem nechal ten med. Vařič. Zase pistolka, jsou v ní patrony. Nebudu se zdržovat ohněma, to bych fakt tady nedělal nic jiného. Tady je vás nějak povícero. Nic u sebe. A kudy z nudy zmizet? Ještě těch plecháčů bych se mohl podívat. Potřebuji šití na kůže, opasky. A já jsem neprocházel tady tyhle, ty pozor, tady něco bylo. Hrnek na kávu. Chlorové tablety taky myslím nemám, že jo? No to jsou dilemata. Já už tady mám zase přezásobníkováno. Sorry, kašlu na dlahu. A já si jim zjad kašlu na ní. A je to, když člověk nemá žádný zázemí, tady v tom baráku jsem byl, asi ne, já jsem jenom barák vynechal, si možná vynechal víc.
Tři, kdyby byly čtyři, tak si udělám tady někde přístřešek a nahážu tam věci, co nepotřebuju a prolutuju to pořádně. Nemám plac na to. A, tak to už vůbec ne. Zase náboje. A tomu to právě nemám rád, protože když se to takhle vezmu a někdo přijde po mně, tak tady má všechny zbraně bez nábojů, já to radši likviduju, ať se naspawnuje něco jiného. Třeba i lepšího. Ty prďo. Zagorka, no já jídlo nepotřebuju. Vánoční lucerna další. Já nevím, já se musím Dexlana zeptat, v který zemi žije. Asi v Austrálii, tam se chystají na to, na Vánoce, nebo tam v tom plecháči jsem byl, nebyl. Tak budu tak dlouho šaškovat, až mě tady sežerou zombíci. Tady není nic. Nic, pohneme se odsuď. Máme nejvyšší čas. Teď jsem se úplně ztratil, kterým směrem. Jo, tadyhle tím směrem je malá Vorkutas, doufám. Jo. Já si zaběhnu tam do té vodárny. A tady někdo je, střílí se tady. A tady moc lidí teďka není odpoledne. Exekutor. Pepík a Sandry je tady. Všimne si mě ten zombík tam, nebo na něj prdím. Takže jalovisko máme za sebou, jalovisko jsme udělali a já Vorkutu dělat nebudu, tý se vyhnu, půjdeme do malý Vorkuty v příštím díle, protože Vorkutu si pak uděláme, až budeme mít auto, až budeme popojízdní, tak si uděláme Vorkutu. Tam jí budeme věnovat víc času, tam se pak koukneme po nějakých zbraních. Tady prostě to dneska ukončíme. Já samozřejmě pojedu dál, ale já jsem se rozhodl, že to vždycky takhle budu přerušovat. Pro mě to bude nejjednodušší, protože já to zatím dělám absolutně bez jakýhokoliv střihu, takže já vlastně tenhle ten díl ukončím tady přímo v té hře, tak tímhle tím způsobem. Nemusím to tam přilepovat ve střižně a jenom tam dám úvod a to je všechno. Takže tady nám končí, jestli se nemýlím, čtvrtý díl. Pro dnešek je to všechno, co bude příště je naprosto jasný a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.